Zdravím vás u dnešního videa ze hry That's Not My Neighbor. Tahle hra by měla být něco na způsob Papers, Please, Contraband Police a něco takového prostě. Jinak mimochodem, pokud byste chtěli video i z Papers, Please nebo z Contraband Police, tak mi řekněte, já to natočím, klikte Continue, Play, OK, takhle, jasný. The DDD requests that you complete the following training to apply for the position of doorman at their building. OK. Play. Já jsem dala tutoriál, mohla jsem dát tutoriál. Nepotřebuji tutoriál. Dobře, takže si musím stáhnout... musím pojet na nějaký education film. Be like Henry, budeme lepší než Henry. But better. Takže jdeme na to, jdeme na to. Takže máme jasný. Tady máme prostě... Dobrý. Takhle. OK. Doppelganger Detection Department. Dobře. Počkej, já jsem to nepřičela, to tam bylo předtím. Takže identification card. Ne. Počkej, takže já je... Takže já je buď můžu pustit, nemusím je pustit, ale když je nechci pouštět... Jo, jasně, to asi chápu. Dobře, play. Skip. Nebo je to znova ten tutoriál, že ne? Jebe. Menu. Play. Je tohle asi. New campaign. Už to chápu, dobrý, tam tu moje otázku tu vůbec neřešte. To jsem se spletla jenom. Takže došel první chlap, ten Trechimoso. Počkej, takže tady teďka... počkej. On mi došel dát jako jenom, že někdo a kam jsem mu to dala? Good afternoon. OK. Tady mám tam má dojít, jo. F0304, to vypadá stejně. Kapučín, Raftelin, OK. Raftelin, kapučín. A tady někdy datum. 1962. To sedí, OK. Takže jaký tam teďka povolit? Data. Approved DDD, to tam má všechno. Kde bydlí? F0402. Počkej. Tady ale někdy F0304. F0403. Jo, housewife. Počkej, teďka mám zavolat jako na telefonní číslo, nebo co mám dělat? Já nechci volat na telefonní číslo. Já už bych ho pustila. Nebo ještě mám zkontrolovat jako toto.
No počkej, já tam pustit. Já řeknu volej, pustit. Já nechci danger. Já mám všechno. A jo, jasný, checklist. Yes. Pustím tě. Thank you. No, you're welcome. Já jsem jenom dementní trošku. Dobře, máme tady dalšího. Hello. Drv Afton. 371. Má tam dojít? Počkej, ten tam ale nemá dojít. Pane. Vy tam jako nemáte dojít dneska. Today's list. No tak jako... To sorry, ale to tě nemůžu pustit. I can't believe it. No máš si zažádat o today's list prostě jako. Jsem poctivý worker. Alf Capuchin. No ten tam je, ale ten zase nemá to. Entry request. Sorry, jako... Jakože ty vypadáš úplně stejně, Alfe, jo. F0304. Taky tě nemůžu pustit, že jo, prostě. I understand goodbye, no ještě, že tak. Co chceš? Tak si jdi do hajzlu, jako. On už mi došel po druhé. Appearance je korekt, ale já tě nepustím. Takže jeden z nich byl prostě doppelganger. A jeden z nich byl ten prav... Jebe ti! Pane. Pane, tak to se omlouvám, ale jako danger. Tak co byli ti dva... Díky. Tak to jako mal mě zabil. No, další. Hele. Good afternoon. Arnold tam, tady je, jo. Tak to sorry. A co entry protokol? Teda entry request. A jako entry request nemá, no, yes. Nemůžu tě pustit prostě jako. Já, vidíte, takhle se dělá poctivá. In what year was the ultimate answer to life to universe and everything published? WTF? 1876. Incorrect goodbye. Není ten borec, ten farmer, jak nám tam první borec dal jakože to, že je missing. Jak bí. Nejbrzy, no ale vole, jako tak já nemůžu pouštět, když nemají to, ne? Jako já je nebudu zabíjet, ale já je nemůžu pouštět, když nemají ty věci, ne? Nebo jako mám je pouštět, i když prostě to nemají, OK? Dobře. Tak jo. Hele, to je zase tady ten dědek. Trichimosa, good news for now, there are no reports of missing person. Meet Henry, the doorman of the month. Nechci. Já budu doorman of the month. Hello. Ten ale není na today's listu, jakoby. F0302, ukáž. No ty tam jako nebydlíš, frajere. A jo, takhle to je, jasný. Tak já tam zavolám schválně, jo.
Jaký, má to telefonní číslo? 4122, OK. 4122. Tak počkej, tak to se ho zeptám, proč není na today's listu. Tak co, mám ho pustit? Mám ho pustit nebo ne? Já prostě tady tyhle hry budu i streamovat, takže teďka na obrazovce uvidíte můj Twitch a Kick, kde to budu streamovat, protože já potřebuji prostě poradit, jestli ho mám pustit nebo ne, já fakt nevím teďka. Jakoby identification correct, tohle correct, appearance correct, ale není na listu. Tak já nevím. Tak já ho teda pustím. Jakoby oni měli problém s tím, že nepouštím lidi. Hello. Drv. Ten už tady chtěl jít včera, ne? Ale ty nemáš to. Kurva, já než se v tom zorientuju, ty nemáš... Jo, dobře. Tak, ty vypadáš stejně. Uh, 01 on floor 3. OK. Já si myslím, že ty máš všechno v pohodě. OK. Dobře, můžeš žít. Perfekt. No běž, prosím tě, jestli tam někoho pozabíš, tak dostaneš po rypáku. Tak, good afternoon. Gloria. F0201. Ty vypadáš taky, že je všechno v pohodě a vypadáš i stejně. Tak to si myslím, že všechno je správně. Můžu tě pustit? Běž. Tak. Good afternoon. Raftelin F0304. Taky vypadáš v pohodě. Můžeš žít? Prosím. Hello. Ty nejsi ale na listu, chlape. Shoemaker. Teď se když tam zavolám. Ježíš, tohle chci pryč. Kolik že bydlí? Jo, tady to nezjistím. F0102. F01 2668, OK. 2. Počkej, tak první se ho můžu zeptat, proč není na listu, že jo? Today's list. 2668. Tak, voláme. Roommate. OK. Dobře. Tak to jsi tím pádem doppelganger, ne? Tak toho můžu takhle zabít. Oh! Ona neměla oči, jak jsem dostala. Tak. Ty ten dědek. In what year was the ultimate answer to life, the universe and everything published? Ty vole, počkej, si to musím vygooglit. 1979. Correct. See you tomorrow. Počkej, nepouštěla jsem ju tam už náhodou? Já už jsem mu tam pouštěla dneska jednou, ne?
Nebo ne? No jasně, že jsem mu tam pouštěla. Všechno je dobře, ale já ti nepustím. Co když tahle je správná, tam ta byla špatná? OK, to je asi konec. A. 0 neodešla. Takže konečně máme Ačko. A. Asi teda mám pouštět, i když to nemají správně. Takže jdeme pokračovat. Jdeme do dalšího dne. Tak. Ty zase tady ten chlap. Kepler to vynalezl. Je vlastně... Aha, já jsem dement, já čtu vždycky jen tohle. Ty for the week. If your aunt Nora visits you, whom you've never seen before nor heard of, she's not your aunt Nora. Dobře, takže aunt Nora je doppelganger. Dobře. Nikdo nechybí. OK. Takže dneska má dojít jenom Arnold, Gloria a Derove. Good afternoon. Počkej, ona má vousy, toho jsem se ani Ona správně ale nemá mít vousy, ne? 01, 02. No. Aha, bomba. Takže jako, já když je rovnou nezabiju a odhalím je, tak oni se mi odhalí. Jakože, chápeme se. Že jsem si všimla, že má vousy ta ženská teda. Jo, tenhle má dojít. A ty zas nemáš to? ID. Arnold F0201. Ty vypadáš víceméně stejně. 01 F02, on bydlí s Gloriou. Ty já tam zavolám. 5, 1, 2, 3. A já si myslím, že oni oba dva jsou pryč, ne? Když má dojít i Glorie. Dobře. Tak já ti teda pustím. To já jsem pustila nějakého doppelgangera. Tak mě jebne. Vůbec, jako vůbec. Počkej, ten chlap. What is the number of different permutations of the most relevant Martian prime? Jestli to zase najdu. 5, 3, 6, 8, 7, 0, 9, 1, 2. Tak. Incorrect jebe. Vždyť to bylo korekt, 100% to bylo korekt. Ty jsi ale zvláštní. Počkej, on má normálně brýle a teď šilhá. No to se ho zeptám. A ID card máš kde? Já tě asi nepustím. Já nevím, jestli takhle... Vypadáš divně, frajere, sorry. Proč bys si nebral
To byl ten stejný. Třeba tam ten byl teda dobrý v tom případě. To je co? On tak fakt vypadá. Všichni museli líp v 1152. Louis speaking. Tak já nevím. Tak to já ho asi pustím tím pádem. Já nevím, ty vole. Tak jo. Tohle už je Gloria. Bankér. Tak jo, tak asi tebe můžu pustit. Ale už se za ním dneska někdo jako vydával. Hele, tohle je ten borec. Tak, že už bys byl správnej. OK. Tak asi jo teda. Tak jo. Já ho nemůžu pustit, když jsem tam toho pustila špatně. Aha, ne, počkej. Jeden doppelganger došel. No, to byl on. Dobře, takže tohle bude z prvního dílu všechno. Pokud byste chtěli nějakou jinou hru, nebo druhý díl, tak určitě mi napište dolů do komentářů. Každopádně budu ráda, když budete chodit i na moje streamy, které probíhají na Kiku a na Twitchi. No a my se uvidíme u dalšího videa, nebo na streamu, pokud tam dojdete, takže se mějte hezky a ahoj!